Dominiko Mesarošová, chtěl bych vám říct, jste tady mezi diplomaty a gentlemany, že to bude vyžadovat zvlášť vybíravé chování. Nevím, jestli to pro vás nebude problém. Jinak jsem četl zvláštní pojem, když jsem se díval na informace o vás, silikonová kráska. Věčný téma. No ale to jsem čet skutečně, to je nový pojem pro mě, silikonová kráska. No, tak buď se říká silikonová kráska, nebo sexbomba. Sexbomba je klasika, ale silikonová kráska, to mně přijde spíš jako gumáci, nebo... že to je jiná, ale proč to vzniklo? Vůbec nevím, já myslím, že tady tu otázku asi to bych položila někomu jinému, asi novinářům, vůbec no, tak, nevím, kde to že bych ji dával panu Žantovskýmu, to ne. Nebo opravdu nemělo na ně, to opravdu vypadá jako klasik. Tam ale než silikonová kráska, tak máte asi nějaký orgány ze silikonu, že jo? Mám udělané, ano, poprsí, poprsí. Zvětšený, tak, takže asi zvětšený, proto, no, proto ono, to slovo silikonová. Zmenšit si silikonem asi nelze. No, ale prosím vás, tak vy to budete vidět, vy pracujete jako modelka? Ano, přesně. Jako modelka. A teďko je teda, jsem si všiml, intenzivní období kalendářů. Ano. Každý den čtu další kalendář, automobilka, Jarda vydal, tahle firma. Nevím případě. Ve vašem. No a u vás jsem četl, že byste ráda udělala kalendář. Tak určitě, když... A vy nemáte zatím svůj kalendář? Ne, zatím ani nemám. Ani malej diářík nějaký nebo nic? Ano, ten mám, tam se zapisuju své veškeré akce, kde jsem pozvaná a kde mám přelídky. Ale jako na fotce, pardon, máte něco na zubu, jo, to je asi taky schválně. To je kamínek. To je kamínek. Já jsem myslel, že jste jedla něco stříbrného. Ne. A nebo se to že taky... vám zůstalo mezi zuby jako ne. Trošku stříbra z oběda. Já na to nejsem tak zvyklý úplně. A nebo se to taky lidi letos tím, že je to kas. Taky volba. Kas, ale nádherný. No. Lesklej, pěkný. Tak děkuju. Pěkný. Ne, ale já jsem si říkal, tak mlčeti zlato a jísti stříbro. Ale, čili vy pracujete jako modelka. Ano. Jak jste se k tomu dostala? Tak já vlastně se modelingu věnuju už o 14 no, let. No, že se mu vyvěnujete, to je hezký, ale jak přišel modeling k vám, jako? Jak přišel, to je otázka. No je to otázka. Je, to jste poznala správně. To je skutečně otázka. A už je položená, on si, čili... On si mě našel sám, ten modeling. On si vás našel sám, ten modeling? Já myslím, že jsem se pro starý. To hodila. To nevím, už hodně dlouho, starý hodně. Ne, já jsem opravdu modeling dělám dlouho a tak nějak asi jsem se na to hodila. Tak zase tak nejste proto? Tak stará, abyste mohla dělat dlouho, že jo, jste poměrně mladá. Dá se říct. Dá se říct. No, čili byste se účastnila nějakých soutěží nebo něčeho? Ne, já jsem vlastně chodila na castingy. No, nebo takhle aspoň, na castingy, tam se vlastně někdo všimnul. Máma mě zaregistrovala vlastně v dětské modelingové agentuře. No, už jste jako od miminka dělala. No, od 14 vlastně už vlastně se dalo tak nějak ten modeling, jakoby od 14 už třeba i profesionálně, ale myslím si, že je to furt takový ty mladší kategorie. Chodila jsem čelítky, chodila jsem na různě tady ty castingy a pak už to šlo samo. Pak už to šlo samo, no, ale kalendář pořád žádný, že? Kalendář pořád žádný. No a teďko třeba, pokud jde o tyhle ty úpravy těch poprsí a podobně, tak to už je dneska standardní trend, že jo? A vy jste dokonce, myslím, byla na nějaký předělávce, ne? Nebyla? Ne, já jsem vlastně podstoupila v 19 letech svůj první plastickou operaci a teď jsem byla vlastně před rokem na druhý, na zvětšení. No, předělávce. No, dobře, když to chcete říkat. No, tak jak se tomu má říkat teda? No, plastický úpravy poprsí. Ale jak říkáte, dneska plastický už to má úpravy poprsí. Plastická úprava, no. Nebo vlastně zvětšení spíš teda. Protože já jsem nebyla jakoby na úpravě, já jsem byla jakoby na zvětšení. No moment, ale poprvé jste byla na zvětšení? Na zvětšení. Ze své velikosti? Na větší. Na větší. No, to je jasný, že je to zvětšení. A po letech? Po letech jste si řekla, je to zvětšení. Málo, přidáme. Jo. Ano, přesně tak. Je to málo, a jako, kam byste se chtěla dopracovat? No. K letu balónem, nebo? Letu balonem, ne, já myslím, nebo začne naopak že... zase bíračka zmenšovat? Ne, ježiš. Ne, no teď, to ne. Teď jsem spokojená, to už stačí, to už víc ne. Víc už ne. Už víc ne. Spokojená znamená co? Že vám vyhovuje ta velikost? Ano, vyhovuje mi ta velikost a teď jsem spokojená. No ale ono to musí mít i dopad nějaký pro vás, jak si zajistí zvyklosti na ten organismus nebo na tu charakteristiku toho organismu, že jo? Tak když to máte třeba nový poprsí a je to hodně zvětšený proti původnímu, tak já jich měl třeba tendenci přepadávat, nebo já nevím.
No ne, tak máte nějaký vliv? Ne. Je pravda teda, že musím trošku cvičit na ty záda, no. Aby byly trošku postelný, abych teda... A chodíte, že zakloněná, ne? To ne, já se docela hrbím, takže ono mě to tak jako uvolňuje, ale ne, já myslím, že chodím docela jakože... No ne, ale na druhou stranu, víte, všim jsem si teď, a vy chodíte schválně tak je rozhalená, protože byla by škoda, že když člověk do toho dá ty peníze. Tak já se to teda zapnu. Jo, kdybyste byla tak hodná. Nejde o mě, ale jde o to, abyste panu Žantovskému neskazili tu pozici Británii. No, protože on by pak na fotce s vámi mohl taky na to vyhořet, ale... No a prosím vás, jaký vy máte plán, tak tohle budete dělat, jak dlouho modelku asi, tak se to dá dělat tak dlouho. No, dokud mě bude ještě někdo chtít. No dobře, tak ale v průměru, jak dlouho se to dá dělat? Tak jako záleží, že jsou modelky, které to dělají i ve 30, ve 40, záleží pro na to, jak se... Ve 40 modelky takhle? A to je spíš to zimní oblečení hodně. Kabelky, deštníky. Tam už je ta kůže taková, ne mladá.